Takže čus lidi, zdraví vás Dan a dneska tu máme další video a tentokrát to je série příběhů. Jednoho dne jsme si řekli, že s klukama vyjedeme na koloběžkách do ulic, ven, trošku si zajezdíme. Tak jsme si dali sraz u nás před barákem. Kluci přijeli a celkem vtipný bylo, když jeden můj kámoš přijel na skateu, to by bylo celkem v pohodě, ale když mu ten skate skoro vůbec nejel a všichni jsme se mu celou dobu smáli, tak to bylo vážně vtipný. Když jsem já, takovej nešika, který neumí ani stát na té koloběžce, vyjel, tak si všichni dovedete představit, co se stalo. Samozřejmě, že jsem si nevzal helmu, proto jsem dopadl tak, jak jsem dopadl. V baráku byla taková ulička, do které jsme jeli. Bylo tam celkem dobrý asfalt za tou ulicí, tak jsme se rozhodli, že tam pojedeme. Na té ulici byly ale takový malinký štěrkovitý kamínky, kterým jsme se bohužel nějak nevyhli. Když přede mnou jeli ještě dva kluci, včetně Filipa, tak jsem jim jako největší šéfis řekl, ať se nerozsekají. Samozřejmě, já jako největší nemeho na světě jsem na ty šutry najel, potom jsem se chtěl ještě odrazit, aby jsem nabral co největší rychlost, aby jsem kluky ještě dohnal, ale jak tam byly ty kamínky, tak mi noha smekla a já jsem přeletěl přes řidítka. A potom, až jsem vstal, tak jsem zjistil, že mám na koloběžce krev. Nejdřív jsem začal hledat, kde by mi mohla týct krev, protože jsem si různě ruce, nic jsem nenašel, až pak jsem zjistil, že mi kape takhle z čela krev. Samozřejmě jsem zachoval celkem klidnou hlavu a jel jsem hned na koloběžce domů, aby mi to babička nebo někdo z rodiny ošetřil. Takže jsme zavolali sanitku a jako největší šéfis jsem jel sanitkou do nemocnice. Celkem vtipný bylo, když jsem seděl na schodech a přijela sanitka, tak jsem se chtěl zvednout a jak jsem se zvedal, tak jsem použil ruce a celkem jsem zacítil bolest v ruce, jakože v zápěstí. Říkal jsem si, to je fakt divná bolest, možná to bude zlomený, ještě jsem to říkal klukům, nikdo mi nevěřil, ale já jsem taková Jolanda a brzo uvidíte proč. Když jsem přijel do nemocnice, chtěl jsem po doktorech, aby mi udělali i rentgen té ruky. Samozřejmě rentgen mi sice udělali, ale na tom rentgenu nic neviděli. Společně s tou rozbolenou rukou jsem měl roztržený obočí, který mi naštěstí doktoři nešili. Druhého dne ráno jsem měl jít samozřejmě do školy, ale bolela mě ta ruka. Tak jsem poprosil mamku, aby mě nechala doma. Ta mě sice doma nechala, ale nesměl jsem ani na počítač, ani na tablet, na nic. Prostě jsem musel se učit a dohánět tu školu, kterou by jsem tímto zameškal. Asi v 10 hodin mi zavolal táta s tím, že se mám oblíknout a do té nemocnice pojedu znova. Já si říkal, cože? Proč by jsem do té nemocnice měl jít znova? Tak jsem se ho zeptal a on mi řekl, že mám tu ruku vážně zlomenou. Jak jsem říkal, já jsem vážně Jolanda. Takže jsem měl asi 2 měsíce ruku v sádře, protože jsem měl zlomenou nějakou zápěstní kůstku, ani nevím, co to je, prostě nějaká kůstka, která musí být používaná při jakože hýbání i palcem a různě. Takže jsem nemohl ani hrát na počítači, nic jsem nemohl dělat, vlastně ani psát jsem ve škole nemohl, takže jsem se musel všechno dopisovat. A nakonec to dobře dopadlo, ruka je v pohodě, sice když třeba dělám nějaký kliky nebo se musím zapřít, tak to jako občas bolí při nějaký větší námaze, ale je to v pohodě. Sice na obočí mám celkem jizvu, nevím, jestli je vidět, ale už je to celkem v pohodě. A tohle by bylo pro tohle video všechno, příští video bude s Filipem a čauka, lulusáci!